Ahoj, vítejte u dalšího videa k přípravě na přijímačky na střední školu. Tentokrát se podíváme na zlomky, smíšená čísla a samozřejmě operace s nimi. Připravila jsem si tady zase několik příkladů, tak se na ně pojďme podívat. Dnes v prvním příkladě máme zlomky, máme tady dokonce druhou mocninu, máme tady i smíšené číslo 1 a 2 třetiny. Tak pojďme se podívat, jak takové příklady spočítat. Takže v prvé řadě tady mám teda závorku a mám ji na druhou. To znamená, určitě nás napadne, že nejdříve si musíme spočítat závorku. To znamená najít společného jmenovatele těchto dvou zlomků, protože když mám dva zlomky odečíst, musím najít jejich společného jmenovatele, což bude teda dvanáctina. Takže vynásobili jsme čtyřku třemi, abychom dostali dvanáctku. To znamená, i čitatelé tu trojku musím vynásobit třemi. 3x 3 je 9, minus, měli jsme třetiny, potřebuju dvanáctiny, takže trojku vynásobím čtyřmi, to znamená i čitatelé, vynásobím čtyřmi, takže 1x 4 je 4. To celé máme na druhou, děleno opíšu, 1/2 a 1 a 2 třetiny můžeme převést na zlomek, aby se nám s tím lépe pracovalo, což udělám tak, že velkou jedničku vynásobím jmenovatelem, 1x 3 je 3 a přičtu čitatele. Jo, to znamená 3 plus 2 je 5 a jmenovatel zůstává. Jo, to znamená 1 a 2 třetiny je vlastně 5 třetin. Když to zpátky vidělím, tak opravdu je to 1 celá a 2 třetiny mi zůstávají. Tak, teďka si teda spočítám závorku, takže 9 minus 4 je 5, 5 dvanáctin to celé na druhou, děleno 1/2 minus 5 třetin. Tak, spočítáme si teda tu závorku, umocníme čitatele na druhou i jmenovatele, to znamená, budu mít 25 a 12 na druhou je 144. Dělení můžeme přepsat na násobení, to znamená děleno 1/2 je to samé jako krát 2 jedniny minus 5 třetin. Teď můžeme zkrátit 144 a 2, jo, to znamená to je 72, takže máme vlastně 25 lomeno 72, takže 25 1/70 minus 5 třetin. Tak, ještě potřebuji najít společného jmenovatele. 72 je dělitelná třema, zjistím tak, že sečtu cifry 7 plus 2 je 9, 9 je dělitelná třema, to znamená i 72, takže to bude společný jmenovatel, takže budu mít 25 minus, kolik je těch 72 děleno třemi, tak 72 děleno třemi, takže 7 děleno 3 jsou 2, 1 dále a 12 děleno 3 je 4. Takže 24 musíme vynásobit 5, což je teda 120. Tak a odečteme, takže 25 minus 120 je minus 95, 1/70. 3 to zkrátit nepůjde, protože 95 dělitelná 3 není. Rozdíl mezi těmi dvěma čísly je 23, to znamená pravděpodobně tam žádný ten násobek už nebude, takže to zkrátit nepůjde. Maximálně to můžeme přepsat na smíšené číslo, jo, ale klidně to může být i takto. Tak a první příklad je hotov. Tak potom tady máme složený zlomek, to znamená v čitateli máme dva zlomky v rozdílu, ve jmenovateli je máme v součtu. Takže první krok určitě bude převést čitatele i jmenovatele na jeden zlomek. To znamená, společný jmenovatel v čitateli budou čtvrtiny, společný jmenovatel ve jmenovateli 3 a 15, tak to bude určitě, 3 a 5 bude určitě 15. Takže v čitateli v prvním zlomku jsme vynásobili, čitateli toho prvního zlomku jsme vynásobili dvěma, jo, 1/2 krát 2 jsme udělali ve jmenovateli, takže vynásobíme dvěma i čitatele. Minus trojku opíšu, protože tam zůstává ten jmenovatel stejný. Ve jmenovateli v tom prvním zlomku vynásobeno 5, to znamená musím i jedničku vynásobit 5, plus a měli jsme tam pětiny, potřebuju 15, takže 2x3 je 6.
Tak, v čitateli teda máme 2 minus 3, to je minus 1 čtvrtina. Ve jmenovateli máme 11 patnáctin, což si můžeme přepsat, jo, určitě na jednoduchý zlomek, to znamená minus 1 čtvrtina děleno vlastně 11 patnáctin, protože velká zlomková čára představuje vlastně dělení, takže to můžu takto přepsat. Dělení přepíšu zpátky na násobení, to znamená 15 jedenáctin a potom už teda jenom vynásobím. 1 krát 15 je 15, nezapomeňme na to mínusko. A 4 krát 11 je 44. Zkrátit to nějak nepůjde, nešlo to ani předtím, takže máme hotovo. Tak, mrkněme se na další příklad. Máme tady zase dvě závorky, mezi nimi je podíl. V první závorce máme smíšené číslo 2 a 1 třetinu. Přepíšeme na zlomek, to znamená 2 krát 3 je 6 plus 1 je 7, takže 7 třetin minus 5 šestin. To celé děleno, jo, a můžeme klidně samozřejmě už nacházet z toho společného jmenovatele, to znamená společný jmenovatel v druhé závorce, sedmička a trojka bude 21, takže ponásobíme první zlomek třemi, takže 3 krát 3 je 9, a druhý zlomek sedmi a 7 krát 11 je 77. Tak, společný jmenovatel v prvním závorce bude 6, takže 7 krát 2 musím ponásobit, 14, 5 opíšu. Teď mám děleno, už tam ta závorka být nemusí, a to z toho důvodu, že mám už jenom jeden zlomek. A spočítám si 9 minus 77 je minus 68. Takže tady máme vlastně 14 minus 5, to je 9, lomeno 6 a dělení můžu přepsat na násobení, to znamená krát 21. A tady bych měla mít závorku, přece jenom, protože tam mám minus a operaci vedle sebe. Tak, teď můžu zkrátit, jak to půjde. To znamená 6 a 21 můžu zkrátit třemi, to znamená, tady mi zůstane 2 a 7. A 68 s tou sedmičkou ani s tou devítkou nějak zkrátit nepůjde, takže už jenom ponásobíme, budu mít mínusko před zlomkem, to je to mínusko u té 68. A mám tady 9 krát 7 je 63 a 2 krát 68 je 136. Tak a můžu zapsat jako výsledek. Tak, další příklad. Máme tady 3 pětiny děleno 1 polovina plus 4 krát 2 pětiny lomeno 3. Takže zase tady v čitateli máme nejdříve podíl, takže spočítám si tak, že přepíšu na součin, to znamená převrátím druhý zlomek. Takže 3 pětiny děleno 1 polovina je to samé jako 3 pětiny krát 2 jediny plus. Teďka tady mám 4 krát zlomek. Musím se uvědomit, že ta čtyřka vlastně patří do čitatele, jsou to vlastně 4 jediny, takže násobím 4 krát 2 je 8 a ve jmenovateli je 1 krát 5, což je 5. Tak a ve jmenovateli teda trojka. Tak, můžu ponásobit 2 krát 3 je 6, 5 krát 1 je 5, plus 8 pětin, lomeno 3. No, tak. Rovná se tou hlavní zlomkovou čárou. Tak, 8 plus 6 je 14 pětin, lomeno 3, což si můžu přepsat zase jako 14 pětin děleno 3. Děleno 3 můžu přepsat jako děleno 3 jediny. A potom převedeme zase to dělení na násobení, to znamená 14 pětin krát 1 třetina. Tak, tady nic pokrátit už nemůžu, takže 14 krát 1 je 14 a 5 krát 3 je 15, takže 14 patnáctin je potom výsledek. Tak a dáme ještě poslední příklad. Máme tady 4 třetiny krát 9 dvacetin krát závorka 2 minus 1 třetina minus 1 čtvrtina.
Takže než se pustíme do nějakých úprav, jelikož tady je násobení mezi těmi prvními dvěma zlomky, můžu zkrátit. To znamená, můžu zkrátit třemi, tady můžu tady jednička, tady trojka a můžu zkrátit čtyřmi, takže taky jednička a pětka. Hned by to hodně zjednoduší situaci. Jo, takže budu mít tři pětiny krát a v závorce najdeme společného jmenovatele, což budou třetiny. Takže budu mít dvě jedniny, převádím na třetiny, takže vynásobím třemi. Dvakrát tři je šest, minus jedna, minus teda jedna čtvrtina. Jo? Závorku už tam mít nemusím, protože samozřejmě přednost má tohleto násobení, takže i bez závorky to musím vědět. Takže mám vlastně tři pětiny krát, a teďka v čítateli mám pět třetin, minus jedna čtvrtina. Můžu pokrátit, jo, tady pokrátím pětky, tady pokrátím trojky, takže mi vlastně zůstane 1 děleno 1, to znamená 1 minus 1 čtvrtina, což samozřejmě potřebuji ve čtvrtinách, takže 4 čtvrtiny minus 1 čtvrtina, což jsou 3 čtvrtiny. Tak a toto je tedy výsledek. Tak, doufám, že jste si zopakovali zlomky, že vám to pomohlo, že jste si když tak i něco osvěžili nebo jste si jako ujasnili. Pokud ano, určitě budeme rádi za like, po případě odběr, pokud neodebíráte. Pište do komentářů, co byste potřebovali projít, co by vás zajímalo a já se budu těšit u dalšího videa.